mene zahrizne nekoga hlavaška. Super. Tyhle, ty to úplně zapraštělo do lekce Vojty. Moje ruka. Moje ruka. Moje ruka. Cvakají ty čelisti toho mrbežálka, kdyby to už nařídilo tady vedle mě. Teď na prázdno splapla čelist těsně vedle mě. Varlete. Varlete. Ještě mám jedno. Je to dobrý. Hrajte si. Ještě tam jedno vysí. Jděte do toho, ještě tam je jedno. Ještě tam je pindulí, normálně můj pindulí, tam já váš, taky tam já. Tak, takhle, vem je tato, že se mají líp než my. Mají se líp než my. Ledaže, oni by se tady takhle jako prali. V tom druhém rohu jsme se kočkovali my. Všimni si, že to není bez pravidel. Je to z pravidla. A jako té strany se to zkoušou, myslím, že to mají velice jako jemný. Ano, měli, jako co, ale hlavně oni se pouštějí střídavě jeden druhýho nahoru. Jo, krát 7. Ono to je trošku jinak. Ta křivka je taková jako logaritmická. No to ne, to ne. Puberťák začne být zhruba v roce. Teď je něco jako kdyby takovej 8letý kluk, no. Desetiletej. Čtyři, jo, teďko. Tři, čtyři. Čtyři, no. Čtyři, no. Můžu si mezi vás lehnout, já bych se mezi vás chtěl dostat, jako... Já to zkusím, ty vole, já si... Neurážej Vojtu, Vojta už nemá směšnýho pindíka. To by se zdivil.
myslíš, že v tomhle stavu můžu jít podepsat smlouvu a chtít lepší tarní? Klidně. Takhle. Dobrý byl, bylo, jako když tu mám jenom Vojtu, tak to jednání jde, on si lehne a spí. Ale... Tak to je, tak se nejde dneska. Dneska se to tak nějak vyvrbilo se to, že jo? Je to jako díza. To jsme to, to stálo za to, jak jsem v tom ještě díza. A to dojíma do mezi mě. Ale vezme na to montér. Byl je malou v autě? Ne. Vojta ještě, jo. Ale... Myslím, to nelíbí, já se to cože? Moc jsem to nelíbí, já se to nelíbí, no. No, Bobšovi to pak to nevadilo, ale... Pár měsíců a jako servaly by se vezly. Jo? Možná, no. Tak to. No tak teď už ne, že jo, teď se zná. Ale pak nám začnou šéfovat jako teritorium. Že si budou muset vyříkat, že buď jsou kamarádi a tu kancelář sdílej. A to si vyříká, jo? To si vyříká, no. Balu bude chtít sdílat tu mojí. A Vojta tu tvojí. Já taky. Au! Teď by bylo dobrý, kdyby jako, tam zajeli k tobě a pak vyjeli a drželi v ruce něco takové, takovou jako tyčinku. Jestli to dáš, tak co, co chceš, když to dáš? Já bych byl jako pokusený, tady to nevím. Nejste vůbec žádný inženýři. Vůbec nevypadáte jako inženýři.
Nemám dát Balunovi vlastní misku, on se možná bojí se tam... On pije? Pust.